Češi čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Kerbal Space Program. Já si myslím, že to máme vychytaný. Udělali jsme sice cestu pár chybiček, ale zvládli jsme to, protože máme velkou rezervu paliva, takže to je v pohodě. Já bych teď nejradši sice udělal družici kolem Minmusu, což je druhý měsíc Kerbinu, ale asi bych prvně udělal spíš družici kolem samotného Kerbinu, protože ty kráso tam prostě ještě žádnou nemáme a chtělo by to taky. Hodilo by se to přece jen. Ok, hele, tak já bych asi poslal další, použijem ten základní, nebo respektive použijem úplně to stejnou, abychom tam měli pár základních družic. Jo, mimochodem, když už jsme tady vlastně, tak mi došla ještě jedna věc, co bychom mohli. Můžeme totiž, tím, že tady máme teploměr, který teď teda nevidím, ale já jsem teď slepej momentálně, jo, tady. Tak my můžeme dát tadyhle za prvý toggle display, můžeme tady zjišťovat teplotu. A můžeme samozřejmě dát i log temperature a můžeme poslat ty data na Kerbin. Kdybychom hráli ten režim science nebo ten režim kariéry, tak získáme tadyhle ty science data. Momentálně nic, protože tady se to prostě neřeší, každopádně tady to můžeme jako poslat takhle ty data, tady se posílají takhle data a super. Tady se to poslalo krásně. Jo, a potom teda další věc, ještě co můžeme, tak můžeme, počkej, to bylo myslím přes ten ovládací modul. Jo, tak můžeme dát třeba ještě tadyhle, jo, zaprý můžete dát hibernaci, to znamená, že to můžete potom přepnout do té hibernace a na dálku to zase potom normálně zapnout a ono mezi tím to jakoby šetří třeba elektřinu a tak dále. Každopádně, takže když třeba máte elektřinu ještě zbytek a nemáte tam solární panely, jak potřebujete tam něco nutně pak vykonat, tak to zatím můžete nechat na hibernaci a až potom se to dostane třeba na místo, na který potřebujete, tak to teprve zase zapnout, nebo třeba něco takového. Můžeme dát tadyhle to, můžeme dát Kerbnet Access. A tady teďkon vidíme, celkem můžeme skenovat ten moon. Dost se to hodí třeba i na těžení, já tady každopádně si zapnu teďkon aktualizaci každých 3,5 vteřiny, můžeme si tady dát takhle zobrazovat tu mřížku nebo ne a máme tady i různý režimy. A pak si můžeme dát Field of View nastavit. A můžeme si tady třeba nastavit nějaký checkpointy, tady prostě skenujeme celkově ten povrch toho moonu. To znamená, že tady máme různý režimy, vidíme tady takhle třeba, že se můžeme takhle určovat, jako vyvačka si dám zobrazit ještě takhle. Můžeme si tady skenovat vlastně i různě, kde je jaká výška, to tady vidíme takhle. Kde je jaká výška, případně jaký jsou tady biomy takhle, jo. Tady je třeba kráter takhle, jo, a všechno možný, takže to je docela cool. A pak si to můžeme najmenovávat, tady dávat tam waypointy a tak dále, takže to je docela cool. To takhle můžeme skenovat. Tak, ok, hele, tak já bych teď dal Space Center a pošleme další družici. Prvně bych teda začal s tou, jo, když dáme tracking station, tak tady vidíme krásně, jak nám jde signál, jo. To znamená, tady máme jednotlivý prostě vysílače na Kerbinu a vidíme, jak nám to celkově jde ten signál tadyhle k té družici, takže to je super, jak to tady je krásně vidět. Tak, a když si dáme samozřejmě další družici třeba kolem toho Kerbinu, tak potom budeme mít tam lepší dosah ještě a tak dále. Tohle je vanilla, nebo máš mody? Nemám žádný mody, je to kompletně čistá hra. Takže já dám tadyhle Vehicle Assembly Building a mimochodem to můžeme dát i na Steam. Set Visibility on Steam Workshop on Public. Ok, proč ne? Tak. A čistě teoreticky, jo, teď už je to asi veřejně, a ono si to tady asi nastavíte ještě, jo, Syncita 1.3, to je, bude vidět to nahoře, vám jasně, a teď si to můžete teoreticky dát do hry, což je cool. Hodila se tam obrázek takhle taky, takže ideální, a můžeme to teďkon dát, změnit viditelnost na veřejná, tak pak tam třeba nastavím ještě jiný věci, zatím to nechám prostě takhle, dal jsem veřejná, jo, veřejná. Takže už je to veřejný, takže momentálně se na to dostanete. Normálně, když si dáte můj profil, tak se tam proklikáte na Steam Workshop. Jo, stačí dát můj profil a tam by to mělo být vidět takhle. Tadyhle.
Sync Guitar 1.3 Kerbal Speed Program. Ideál. To se mi líbí, ten, jak to tam je. Jo, alright, třeba jo. Tak, OK. Sync Guitar 1.3. Tak, vyrazí teďkon. Je ta raketa legální a fungující? Samozřejmě. Naprosto dokonalá. A doletí fakt jako daleko. Tak, uděláme další družici teda kolem Kerbinu pro jistotu a pak bych zkusil ještě se dostat na Minmus, což by nemusel být problém. A pak někdy příště, to už asi dneska nestihneme, tak zkusíme i přistát na nějakou planetu určitě. Přímo s Kerbalama. Tak jo. Krása. Tak, super, startujeme. Tak, zkusíme ten start udělat možná malinko vychytaněji, když on se to tam dostane jako v pohodě, no. Jako je to poměrně váhově těžký, ale je to docela, co to tam je, ty vole, WTF, nějaký kámen nebo co, nevím, netuším. No dobrý, a pojem si se zvyšuje, a je to v pohodě, ono to pak půjde líp. Hlavně až odhodíme ty boostery, jak to tak znám. Ne, ty boostery jsou vysoce užitečný určitě, ale to vypadá cool, takže super. Mě by zajímalo, jestli ty boostery zvládnou přistát, ale dívat se na to asi radši nebudu. Protože ono by to dopadlo špatně. Já to potřebuji čekovat tady jako. Již teoreticky, kdybych to zvednu. A počkej, teď už je můžeme odhodit. Proč my tady můžeme takhle přepínat? Jo, to se zvládne určitě. To určitě přistane, tak. O co? Jo, to určitě přistane. Vypadá to tak. Tak, dobrý, hele, teď už bych to asi pomaličku stáčel. Radši. Jo, už je to v pohodě. To stočím trošku, již teď už bych asi... Já to nechám dojít trošku do větší výšky, no, trošku ještě víc. Dám jí trošku, nebude úplně blízko, já jí dám třeba do 100 kilometrů, no, takhle. A mimochodem se podíváme na... Je, ono už je to moc daleko teďkon. No tak tam už se teď nedostane, ono to asi stejně, hádám, explodovalo. Teda myslím si to aspoň třeba to jako přežilo, jo. Bylo by to cool, to jako neříkám, ale. Solar vysunout, hele, až mimo atmosféru určitě. Teď je to zbytečný. Tak budeme komplet mimo atmosféru, takže ještě chvíli. Jako ono to fakt electric charge má v pohodě a když to teď zrychlím, tak jako ubývá to, ale v pohodě, jako naštěstí tam máme ty baterie a ono to celkem vydrží, jako tak. Teď už bych to pomalu zvažoval, tak. Ale teď už je teoreticky jako můžem vysunout. Tak, jednička. Krása. A stočíme. Super. Počkej, ještě dělej. Tak. No, já si to zapnu teďkon takhle. Přímo na Progate, tak. A zapnem to na max. Tak. Super. To vypadá velice zajímavě takhle s těma panelama. Tak. To za ní trošku vejš radši. Nepřistanou, ale při určité vzdálenosti od hráče se despavnou. Jaj. Tak to asi by tam musel být daný ten ovládací panel, aby to zvládlo přistát, no. Respektive, aby to nezmizelo, aby se to nedespavnulo. Tak, jo, teď odhodíme další ten... Teď to asi zase bouchne, hádám. A teď to ne... Dobře, bouchlo to, ale až potom, tak to je v pohodě. To dám trošku radši... Fej, jo, já jsem nechal vlastně na progy, tak to nechám stability asi stračit. Teď si to budu dělat ručně radši. Tak. Kolik jsme výška? Jo, jako je to v pohodě. Zatím a pojď jsem by to úplně být nemusel, ale jako zvládne se to i tak, no. Možná to sežere trochu víc paliva, ale jako snad v pohodě. Tak. Rychlost se zvyšuje, za chvilku už to bude v klidu. Jo, už budeme za chvilku v pohodě. Tak. Proto je lepší to možná nechat někdy trošku s rezervou, záleží, jak to má člověk vychytaný zrovna, no. Já bych teoreticky mohl udělat, i když nevím, jestli se mi to povede, ale mohl bych zkusit udělat jakoby otočenou tu, no mohl bych obíhat ten Kerbin otočeně, jakože přes poli, ale to nevím, jestli se povede úplně, takže to teď asi dělat nebudem, to uděláme spíš až v nějaký pozdější třeba. Tak, teď už to můžeme krásně takhle, jo. Radši ať to dostane na těch 70. No, dobrý. Tak. 162, no, tak teďkon vysunutý panely máme, takže zrychlíme to, tak a na apoepsisu radši, zase dáme trošku zážeh, ať to máme dál, tak, jak se dá načasovat, aby ty satelity nelétaly vedle sebe, ale byly na druhé straně planety, no, hele, jako úplně přesně ti to asi vyloženě neporadím, aby to bylo to, ale tak jako teoreticky dá se to prostě
buď odhadnout, nebo jako dá se to nějak, počkej ty vole, teď bych zase udělal přesně tu chybu, já jsem to zase otočil totiž opačně, že ono to má být, zase bych dal na retrograde, to znamená, že bychom zpomalovali, což je průšvih. To potřebuji otočit takhle, ono se to trošku trošku sníží, protože než se to otočí, no dobrý, tak, potřebujeme dát zážeh takhle, ať je to co, co nejdál, ale ať je to trochu dál, já to dám na 161 taky, ať je trochu vejš, 161, no ještě trošku posunem, tak, ještě trošku, tak ještě kousíček posunem, tak. Dobrý, tak, super. No, to je v pohodě už, dobrý, dáme to takhle. Tak, paliva máme úplně strašně moc teďko, jo, ale to nevadí, necháme to tam. Tak, a teďkon, to znamená, že máme hezky teďkon družici kolem Kerbinu, takže krása. Tady máme Moon, a tady máme kolem Moonu a tady máme kolem Kerbinu. Super. Tak, já bych zkusil ještě opravdu další, která poletí na Minmus. Měli bychom toho být schopní, tak to taky zkusíme, když tak. Takže já dám teďko, počkej, mám všechno vychytaný tadyhle, no tak já jako, hele, tak jako když jsme tady už, tak já dám za prvý, kde je ten Future, teploměr, tady někde máme, tady je teploměr, tak dáme Lock Temperature, jen tak, bude to úplně zbytečný dělat v tom sandboxu, ale já to stejně udělám, tak. Takže pak musíš, že tam máte minimálně, tady to asi není, ale v kariéře máte přehled všech těch jako poslaných dat takhle odkaď. Vidíte tam, kde byly třeba jaký teploty a tak dále, no prostě všechny informace, co tam pošlete. A hlavně za to máte ty body, teda science, no. Což teda tady, jak jsem říkal, neplatí. Kerbnet, tak dáme zase Field of View, dáme to aktualizovat. Dáme si takhle bez té sítě a teď vidíme krásně povrch Kerbinu, vidíme tady různý ty biomy, tady třeba jsou hory a můžeme se to přepnout i na ten režim výšky, takže tady vidíme jednotlivé výšky, třeba hor můžeme takhle měřit a tak dále, tak dále, cool, super, super. Tak jo, tak, prý ho to je Elon Musk z tebe, no jasný, úplně přesně. Tak, dobře, tak to máme vychytaný, já bych řekl, že dáme si Space Center, můžeme si zrovna ukázat tu mapu, jak to tam bude teď vypadat, tak. V té tracking station a tady teď vidíme, jak takhle jde signál. Momentálně to teda vypadá, že ta družice na Moonu tak je na opačné straně. Jo, je momentálně na opačné straně, to znamená, že opět je bez signálu. Což není úplně ideální, možná, že kdyby byla jako přes ty poly, tak by to bylo možná lepší, těžko říct, ale každopádně pokud budeme mít potom družici kolem Minmusu, tak se to krásně z té druhé strany už propojí, takže by potom nemusel by být problém. To se pak uvidí, ale mělo by se to pak většinou zvládat. Ono jakmile, ono by stačilo mít jich tam víc těch družic a pak je to většinou v pohodě. Dobře. Tak já bych teďkon poslal teda další. A opět takhle. Jo, to bude v pohodě. Tam nic vylepšovat se myslím nemusíme, to se zvládne takhle krásně. Stopneme stabilizaci, dáme to na max a letíme. Super. Pecka. Krásně, stabilní, jsem rád, že to je docela stabilní. Stačilo fakt to zpevnit pár tyčema a hned je to v pohodě. Tak. Prej ještě pošli Octavě do vesmíru a budeš Elon Musk, no jasný. Úplně přesně, no. Takže to je zase ten začáteční postup, je úplně stejný. Jako jsme teďko měli, prostě stačí dostat ten Apoepsis prostě na těch 70 km. Tak. Ale... Vidíme tady krásně. Ty já teď nevím, jestli si dali nějak skrýt lišty, já radši nebudu nic mačkat, nebo ty vole, to dopadne špatně. Ale já zkusím dát F1, to bude určitě ono. F2? Jo, F2 to bylo, jo, přesně. Tady to můžeme takhle krásně. Úplně wow. To je naše naprosto úžasná raketa. OK. To jsem si asi tam zapnul předtím. Dobrý, v pohodě. Tak, kolik to už má? Jo, dobrý. Jo, boostery už budou prázdný. Tak, odhodit. Krása. Nádhera, víte, úžasný boostery, odhozeny, padák, zpomaluje, k ničemu momentálně nevadí, ale můžem s tím machrovat, raketa, ne synketa, dobře, tak synketa teda, pardon, tak, 70 km, no počkej, já to dám vejš vlastně ještě, dám to radši vejš, ať máme větší jistotu, no dobrý, já to dám na těch 100, stejně vlastně nebudem dělat nějakou strašně
oběžnou dráhu nebo tak. OK, teď to zrychlíme, jo, samozřejmě vysuneme solární panely, to je jasný. Tak, věcka, tak, OK. Tyhle ty hlavně jsou dobrý, že oni se naklápejí sami, ale některé ty solární panely, co jsou přímo tam, tak se nemůžou naklápět třeba, což potom jako někdy je trošku problém, no. Tak, OK. Zase chvilku před ten apoepsis. Jo, to bude dobrý, radši takhle. Tak, a teď už dáme zážeh radši. Já si to dám teď s tou asistencí takhle, s tou stabilizací. Aspoň momentálně. Ono jsem měl spíš asi počkat ještě, ty krásu. Ono to bude lepší, počkej. Jo. Jo, to bude lepší takhle. Ono to pak jde rychleji totiž. A už se tří se tím jakoby palivo, no. No, ještě možná malinko. No, dobrý. Tak. A teď. Jo, super. Jo, teď se to povedlo, myslím si, mnoho líp než ty předchozí starty. Protože teď tam, myslím si, se trošku šetří víc toho paliva. Ještě záleží, jak se to rychle zvládne. Jo, teď už můžeme odhodit zase. Tuhle stage. Tak. Super. A nebouchlo to dokonce, ty kroso, nevěřím. Teda aspoň zatím to nebouchlo. Ideálně, když je to předtím a pojem se samozřejmě sice blíží, ale ono se to asi zvládne do týdne. No, uvidíme ještě no. Nebo se možná zrychlovat, uvidíme. A už to začíná jít trošku dolů. Ještě ne úplně, ale teď už jo. Tak teď už bych to radši přepnul takhle a ručně to dal semka. Tak. Trošku vejš, aby to jako neklesalo. Ono to potom sice spotřebuje jakoby na to vytvoření víc paliva, ale je to lepší no. Že ono jsme v té vejšce, kde by to asi ani nevadilo, ale radši no. Tak, tady si to můžeme krásně takhle se na to podívat. Wow, vypadá to dobře a měli bychom hlavně čekovat jako, jak to vypadá, již teďka tam není moc co jakoby konkrétně ho tam měnit. Jo, tady samozřejmě vidíme oběžný dráhy těch dalších těles, co tady máme, nebo respektive těch dalších raket, co tady máme. Čeho si nečko nechceš postavit raketu ve tvý podobě? Ty vole, nevím, jak by se stavila raketa v mý podobě, ty vole. To teda dost těžko říct, jako. No, dobrý, už je rychlost celkem dobrá. Víš o tom, že si můžeš plánovat manévry předem, i když vypadáš, že to zvládáš i bez toho. Vím, hele, ale ono to, jakoby pokud letíte třeba jenom na min nebo na minmus, nebo na mun nebo na minmus, tak to je většinou v pohodě, to není potřeba. Kdybychom samozřejmě letěli někam dál, jo, kdybychom letěli, já nevím, na Eve třeba, tak to už bez toho moc jako nejde, jo. To už je jako lepší si to tam plánovat, prostě si tady člověk přidá. Počkej, to musíme vlastně na tý svý. Myslím, tak si takhle člověk tady jde add maneuver a tam si to opravdu přidáte takhle no a tam vyloženě to pak vidíte, ale a vidíte tam i co se týká využití paliva a tak dále, ale co se týká toho, co se týká tady těch našich moment, počkej ty vole, já musím vlastně odhodit, ne, proč jsem to zapnul? Jo, já zase neříkej, že jsem se nemal signál, nebo what the fuck? Nesignál mám, tak počkej, co jsem provedl, proč jsem to zrychlil? Jo, já jsem to udělal automaticky teďkon asi, ne počkej vole, proč jsem to zrychlil? Nevím vůbec, proč jsem to zrychlil teďkon. Z nějakého zádního důvodu jsem to zrychlil, aniž bych. Nevím vůbec, proč jsem to udělal. Asi jsem viděl periapsis, tak jsem automaticky zrychlil čas a vůbec nechápu proč, ale tak to je jedno. No, každopádně ano, teďkon děláme dobře. Prostě, co jsem chtěl říct, tak můžeme si to naplánovat předem, ale většinou pro tyhle ty ne až tak náročné lety, tak se to většinou nemusí, no. Tak. Super, zážih dáváme v pohodě, já už si dám teď takhle prograde, tak krása. A to bychom měli zvládnout asi v pohodě, za chvilku to odhodíme, další tu část, ale to bude pořád úplně v pohodě. To se týká paliva. Tady možná bychom mohli aspoň udělat následující věc a to je nastavit je to jako cíl, protože pak tady vidíme descending note a ascending note, což se nám bude celkem hodit, no. Protože, doufám teda, že se to budu pamatovat ještě tohle. Ale to bych si měl snad pamatovat. Čekaj, já to takhle zpomalím. Tak, myslím si, že mám pocit, že... Čekaj, tady, já to zkusím. Teď si nejsem úplně jistý, ale mám pocit, že když se to dalo... Takhle na normál. Ne, tak to dáváme víc, to znamená, že to musíme dát na antinormál. Abychom to srovnali, to je jakoby náklon takhle té oběžné dráhy.
Počkej, dělej, otoč se. Jo, teďkon se nám ascending node, ono se to teda trošku formuje tady, ale... No, tady teda nám trošku periapsis, ale to zvládneme na tom a periapsis jsou srovnat, když tak. Potřebujeme ascending node snížit na co nejmíň. Ještě trošku dáme. Tak. OK. Jo, v pohodě, ještě dáme trošku. 0,3, 0,2, 0,1. Dáme to na nulu, protože to se musí. Tak. Ještě kousek. Jo, už je nula. Super. To je na nulu, tak to je dobrý, takže to je krásně teďkon zakřivený, jak potřebujeme. A teďkon já udělám následující věc na tom... Počkej, jak jsme na tom s palivem, v pohodě, ještě potom. Na apoepsisu trošku zrychlím, to dám rovnou na prograde. Tak. Počkej. Jo, signál je v pohodě. Počkej, já to mám zase zrychlený, ty vole, trochu. Tak. Já to potřebuji trošku, ono se to možná vykřiví trošku. Jo, počkej, protože jasně no, protože abych to otočil, tak to zase než se to otočí. No, tak se to trošku teďkon to, já to když tak ještě dorovnám pak. Já potřebuji totiž zvednout ten periapsis teďkon. Což ono se to trošku vykřiví, ale to nevadí. Já to potřebuji dát trošku, ty já tam nevidím teďkon na to. Jak je vysoko, jo, tadyhle. No, tak to je v pohodě úplně. Tak. Já dám ještě teďko na normál asi, teda jestli se to otočí, jestli se to zvládne otočit, protože to chci ještě trošku dorovnat. A ještě dobré dát si na raketu Reaction Wheel, aby se mohlo natáčet raketu bez spuštěného motoru. Jo, to je pravda, ono některé ty moduly to mají, myslím, že vystavený, ale tenhle tento asi nemá, no. Teda nejsem se teď úplně jistý, ale je to věc, kterou jsem taky docela používal, to je pravda, no. Tak, já to teď, a už jsem to srovnal, jo, krása, super. Tak, a teďko si počkáme ještě, až budeme na periapsisu, který je v pohodě. Tak, jo. Ty vole, se to přeletělo, no, tak to je jedno, já to jako nechám ještě přeletět klidně, to jako nevadí. To není zase takový problém, jsem to trošku přeš. Okej, okay, já využiju velice výjimečně warp here. Když mohlo by to použít vyšší rychlost na to, to by bylo teoreticky lepší. To je jedno, jestli to bude teď nebo potom, ty vole, vtf, to je jako jedno. Ještě to trošičku. Počkej, já jsem ty... Jo, dobrý, v pohodě, ne, nic dobrý, ale je to rychlý čas. Tak. Ještě kousek. No, dejme tomu, tak. Teďkon prograde, jo, je pravda, že tady by se nám to reaction wheel opravdu hodilo, no, aby jsme to nemuseli mít fakt zaplý ten motor, no. Takže to by bylo dobrý vylepšení si tam dát ještě potom, no. Takže to si když tak pak dáme ještě... Tyba, otoč se, dobrý. No, dobrý. To není tak hrozný naštěstí. Jo, když tak takhle vypadá teďkon pohled krásně. Náš na Kerbin. Super. Nádhera. A tady potom je to, tady je zrovna ta družice. Počkej, schválně si uvidíme, to mě fakt zajímá. Já teda bych měl hlavně dávat zážeh, ale ne, ona ji možná ani teď neuvidíme načtenou. No to je jedno, já potřebuji dát zážeh hlavně teď. Tak. Dobrý. A jo, to bylo jenom, to byl teďka to, co nám dal naskočilo, tak bylo s tím unem. A myslím si, že už nám došlo palivo, jo. To je v pohodě. Takže máme ten další modul ještě, tak. Krásně, pomalu odletíme, tak. A ono to teď bude možná ještě rychlejší, protože to už není tak těžký. Tak, ještě trochu, tak a teď, to je v pohodě a tady už se nám to blíží. A. Teď tady je až moc věcí, ale já myslím, že ještě musíme trošku dát víc, tak. A. Jo, tady teď vidíme periapsis a já to... Nevím, jestli bych to neměl ještě trošku takhle, ono by se to mělo zakulatit. Ne, takhle jsem to přehnal, dobře, tak dáme retrograde. Tyba, tak to otáčení mě začne velice vytáčet za chvilku. Tak já to trošku zpomalím. Tak, jo, teď to zpomalíme trošičku, ať by to bylo... Jo, to už, jako byste... No, takhle to stačí. Dobrý. Tak, teď už to tam máme vlastně, že budeme teda u toho minusu, to znamená, že můžeme krásně... Já si dám akorát, jestli to teda povede se, no to je jedno. Jo, tady máme když taky nějaký parametry, informace a tak dále, ale já to můžu krásně teďkon zrychlit v pohodě. Tady jen, když tak ta naše družice, tam to chytá různě signál, takže v pohodě. Ono to vlastně obletí takhle. A tady se to potká s tím minusem. Tak. Nebo to ještě, počkej.
Já si nejsem jistý. Jestli to je, když to opustí. Čekat. Jo, dobrý, v pohodě. Teďka bychom teoreticky mohli začít brzdit. Jo, ne, to bychom měli až na tom, spíš na tom, až na tom periapsisu asi, protože, ale jo, snižuje se, už dobrý. Tak jo, tak to určitě, teda na tom periapsisu. Můžeme teďkon zbržovat už teoreticky, ať se to víc zakulatí takhle. No, dobrý. Paliva máme i dost, takže to je v pohodě. Tak. No, ta rychlost už je dost pomalá, takže já už počkám teďkon radši. Až budeme na tom periapsisu. Tak ještě trošku. Ještě kousíček můžem. No radši. Tak. A teďkon. To musíme zbrzdit. Tak a krásně se nám to uzavřelo. Takže už máme oběžnou dráhu. Ještě to samozřejmě snížíme. Tak, ať to máme třeba na ten apoepsis na, kolik to dáme, abych to dal celkem i nízko. Že jako nemusíme, ale ono, já, ono jako, co se týká té družice jako takový, tak je lepší, aby to bylo vejš, aby to mělo lepší dosah, ale já jsem rád, když tam vidím potom hezky ten povrch zase. Tak, teď momentálně, jo, jako to otáčení fakt, to pak chce, no. To ještě zrychlím ten čas, až se to dostane na ten periapsis ještě blíž. No, dejme tomu. Teď zážeh třeba, tak. A to snížím třeba na 100, počkej, ono se to teď totiž hodně jakoby otáčí takhle, no, tak teď dělej ty vole. Jo, super, ono se to neotočí teď zase. Pécka. OK, už teď mám jasný to vylepšení TT. A ono je to jako v pohodě, neříká, já to nechám zatím takhle prostě. Ono se to doladit dá kdykoliv. Vidět tady vidíme takhle. Jako v pohodě. Můžeme aspoň líp naskenovat možná ten povrch. Tak, vidíme ho jakoby z větší dálky, nebo líp. Tím jsem jakože z větší dálky ho vidím, můžeme ho dokonce vidět i takhle, jo. Až takhle daleko, a to zase jako úplně asi nechcem. A přijel můžeme i takhle, takže to je takový jako celkem vyrovnaný. Počkej, já si dodám tak jako čekat. To vidíme hezky akorát celý. Ještě trošku. Jo, takhle krása. Super. A můžeme si to hezky čekovat takhle, takže pecka. OK, ale myslím si, že to máme super tady. Jo, Kerbal Space program mě baví, tady teďka vidíte, jak tady jde hezky ten signál. A když si teďka navrátíme zpátky do Space Center, tak tady můžeme čekovat celkově v té tracking station. Tady už vidíme teďka krásně ty družice, jak mají mezi sebou tu síť toho signálu. Tady krásně vidíme, jak už nám jde ten signál, takže už to máme trochu víc propojený a pak už není taková šance, že to ztratí ten signál. Už jako, už jenom v tomhle momentě, jako neříkám, že se to nemůže stát, ale už to není moc pravděpodobný. Takže už je to celkem dost v pohodě. Teď už by k tomu docházet nemělo. Takže pecka, takže taková úplně základní síť už tady trošičku je mezi těma měsícema a Kerbinem, takže super. No. Takže myslím si, že by bylo dobrý potom už někam přistát, to už teďkon teda asi nestihneme, ale s trochou vylepšení té naší rakety, tak si myslím, že by se to dalo klidně použít, protože výkon to na to určitě má v pohodě, potom i na zbrždění a všeho a všechno, takže to by mělo být v pohodě. Nebo že bychom ještě přistáli dneska, no nevím, no, to asi necháme spíš na příště, ale když se vám to bude líbit, tak klidně můžeme si to zahrát příště a i přistát, jenom v podstatě ten vršek, tu družici nahradíme za kokpit normálně pro ty Kerbaly, plus tam dáme ještě nějaký věci třeba navíc. Tohle je docela dobrý modul, aby se dal použít ten z toho DLCčka právě. A akorát já rovnou udělám to, že semka přidám, to bylo to tohle, myslím, jo. Tohle se musíme přidat, protože to je fakt dobrá věc. Teď se nám možná úplně rozhodí ty... Tak schválně, jak moc se nám to rozhodilo teď. Zapneme. Odhodí se nohy, to je v pořádku. Všechno se, zapnou se padáky, boostery tyhle ty, odhodí se, ano. Takže by se to nerozhodilo, nevěřím. Tak se to nerozhodilo výjimečně, tak to je dobrý. OK, cool. Tak jo, takže super, takže takhle to máme. A je tady právě i tato část,
reaction wheel, která nám pomáhá celkově s otáčením, takže super. Nějaký let s těma kerbalama se necháme asi na příště, bych to tak viděl, ale nebude to zase tak obtížný, klidně bych zkusil přistát na ten Minmus, myslím si, že to zvládneme úplně v pohodě. V podstatě uděláme to, co jsme udělali teďko, akorát tam samozřejmě víc zbrzdíme, abychom neměli tam oběžnou dráhu kolem toho, ale abychom tak nějak hezky ladně tam přistáli a uděláme samozřejmě ještě jiný ten přistávací modul potom tadyhle. Můžeme na to klidně potom využít právě tu kabinu, která je z toho DLCčka, tuhlectu, která je fakt super, protože za prvý tam má naše logo samozřejmě a za další tady má už přímo vystavěný ty monopropelentový, ty pomocní motory, který potom celkově usnadňují prostě tu manipulaci s tím a bude se to tam fakt hodit, takže super. A dokonce, jo, ono to má tadyhle ve spodní části asi nádrž, to bude asi na monopropelent nádrž, hádám. Zřejmě, předpokládám, vypadá to tak, takže asi jo. Takže to je celkem cool. Toggle flag. Jo, takhle, jasně, že tam můžete dávat takhle, jakože tu vlaječku tadyhle na straně nebo ne, případně. OK, cool. Tak jo. Super, super. Takže já udělám verzi 1.4. Tak, savenu to. A super. Dobře, ale pro dnešní let's play z hry Kerbal Space Program to bude všechno. Já vám děkuji moc za sledování tohoto videa. Pokud byste chtěli další díly a pokud by se vám líbilo tohleto video, tak určitě hoďte like na tohleto video, ať vidím, že o to máte zájem. Hoďte si určitě odběr na kanál Gamekeeper.cz. Pokud tady náhodou nemáte ještě odběr, aby vám neunikly další videjka, doporučuji si zároveň zapnout určitě notifikace neboli oznámení pomocí toho zvonečku vedle tlačítka odebírat. A potom taky v popisku videa určitě najdete všechny možné důležité odkazy, které by vás mohly zajímat, třeba na Instant Gamingu, kde si můžete zakoupit tuhle tu hru i včetně toho DLCčka a je to za docela dobrou cenu a zároveň ti podpoříte další tvorbu na tomhle kanále, takže doporučuji určitě čekovat. A dál máte v popisku videa odkaz třeba na můj YouTube Relive kanál, na můj Instagram, který doporučuji taky sledovat. Případně tam odkaz i na Twitch, kde jsem i živě streamoval nahrávání tohohle videa a je tam odkaz i na náš oficiální e-shop, kde si můžete zakoupit náš merch. Případně tam máte odkaz i na oficiální stránky, kde jsou další informace třeba o našem setupu nebo o mém setupu a tak dále. Dobře, já se s vámi loučím a čau.